Šurný. Kuchejda. A Jiří Vašíček si na něj počkal, ale tohle byl zákrok do oblasti hlavy nebo krku. A Ptáček tam nahání Jiřího Vašíčka. Přidává se i Podlešák. Tam ten zákrok totiž byl už předem avizovaný, protože předtím Vašíček dostal možná nějakou sekiru a byla otázka času, jestli se to vrátí. Rozveze, udělují rozhodčí, to znamená to nejvyšší bylo, možný jako trest. Opravdu bylo to hodně razantní a byl to trest, tady to uvidíme ještě o jednoznačně loket na obličej. To je hodně špatně. Tohle byl opravdu velmi hrubý, úmyslný zákrok. Neříkám s cílem zranit protihráče, ale Vašíček si musel být vědomý toho, že Kuchejdovi to může přinést opravdu těžké zranění. Může mu to zlomit čelist, může mu to vyrazit všechny zuby, jako je to opravdu likvidační zákrok. A rozhodčí znovu velmi přesně. A je jisté, že tímto zákrokem se bude zabývat i disciplinární komise. A dostal to do oka, takže to je jako hodně nepříjemný zákrok. A to bych řekl, že to ještě i slušně jako dobře dopadlo pro něho. Pavel Vlašic, masér Českých Budějovic, ještě kontroluje jako první zdravotník stav Davida Kuchejdy. Branislav Jankovič odpiká trest za Vašíčka. Je jisté, že Vašíček bude chybět v dalším utkání na Slávii, takže se nedočká prestižního souboje, protože po trestu ve hře automaticky je zastavená hráči činnost na jeden zápas a už jsem to podotknul. Jsem si jist, že tenhle zákrok bude posuzovat i disciplinární komise. No, to v každém případě. Myslím, že tady tyto zákroky do hokeje absolutně nepatří. Může se hrát tvrdě do těla, může se hrát tak, jak jsme viděli zákroky na Mikuše, to prostě patří k hokeji. Je to tvrdá hra, ale zákeřná hra, hra do úder do obličeje ze zadu, prostě ten hokej nepatří, tam už jde o zdraví hráčů.